Líp jak Simple, ty vole. Ty vole, jsem tady, ty pičo, on tady nechal kolo. No Hani, jedem, Hani. Jdeme si na tou hubu. Jako já minule, ty vlastně ten řekl. Líp to nejde. No, ale to možná přirozeně. Kachna má ale lepší kolo. On dá z toho víc. Kachna, že má lepší kolo. Ale ne. Pozor na holiny. No tak to jo, no. Junko. Přijede Kachna. Je nejlepší to zahrávat, abych tam zbyla. Tam vlastně, jo? No, zase tu motorku. Tam máme tu ještě jednou. Spaghetti nebo je? A ty vole. Prosím, jenom jedno kolečko. Jo, on jede Aleš. Přijede, už to slyším. Slyším. Aha. Kolik? No, o půl šestý máme trénink. Dneska si jedu o půl šestý. Ty pako baví. No, já jim to řekla, do prdele. Jsi kachna. Jo. Jsi kachna. Kachna. Kachna? Hanka bude paní kachna. Já proč budu kachna? Ty už jsi kachnová, vole, buňká kachna, vole. Co jsem tady dělala minule? Stroj. Jak jste mě tlemili. Stavit si na strojsku. Je, nesvakej jde s tím, že prosím. Promiň. To nemá to alergické, ještě debřo. Ne, takhle to nebylo, holky. Plyn. Zeptej se, jestli to včera zkazovala. Neskazovala. On mě nevěřil, jako. Já jsem to neskazovala. Těž nelži. Jo. Bylo špatně. Udělal. Láďo, Láďo, já chci ještě jedno kolo. Tak posledním tady. Určitě to zítra, už nemá benzín. No to mě nezajímá, tak pojď si